Vedle vašeho obličeje ukazujeme nějaký moment z kariéry, tak aby ten režisér v tom měl pořádek, tak vždycky musíme počkat, než zazní to jméno, on to odehraje a v ten moment vy pak jdete na let. Jo? Děkuju. To mě zajímalo, se poším mě za moment. Položím ještě tu rukavici, no. Jakou budu chytat dneska? Já nevím. Co budete chytat dneska? Ale to je to.